Narejčky, moje Míša a já vás vezmu série, která se jmenuje Edition. Dneska si ukážeme, jak se zahrát Minecraft multiplayer. Jdeme na to, někdo si říkali, Míšo, jak to chceš dělat ten multiplayer? Nikdo si nemůže. Nefunguje to tak, že když si dáte server, no tu dáte přesně to jméno, a on to taky dá ten váš kamarád, tak on to prostě nedá. Když dáte pauzu, tak si získáte vlastně, kdo tam s vámi je. První úkol, co budete muset udělat, je si koupit tu nejnovější verzi. Další jsem vám ukázal, jak si stáhnout placené hry, takže tam si vlastně stáhnete Minecraft. Stáhnete si Minecraft. První, za druhý, co uděláte, budete na friend. Tady to si nevšimnete, co ty servery. A do friend nemačkejte, mačkejte Titan. Teď půjdete sem. Sem napíšete velký Mineplex, pomlčka, velký P a velký P. Pak půjdete sem na IP adresu, kde napíšete p.mineplex.com. Tak, port 191.302. Nebudete mít mačkat play, nebudete dávat save, to dáte jako save. Já to nemůžu, protože já už ten server mám. A až to budete mít, tak máte teda to save, já to nebudu mačkat. Až to budete mít, tak vás ještě upozorňuji, a jděte na nastavení a běžte na profil. A nesmíte mít žádný velký písmo, žádnou čárku nad i, žádný š, nic. Jenom takhle mysl. Já jsem Míša. Víte, já bych to napsal. Když nemám tu čárku, nemám š. A jinak m a mám dobře. Já jsem jenom Misa. Prostě nesmíte tam mít žádný velký, žádný š, prostě čárky a tak. Když budete mít tohle, což je třetí úkol, tady to čtvrtý úkol, až to budete mít, tak takhle prostě uděláte, furt budete takhle dělat, a až to budete mít takhle žlutý, Mineplex Game Gladiators nebo Lifeboat, to je další, co jsem si našel na internetu, tak na to takhle zvážím, takový kruh, bacha, musíte to mít žlutý, a až to budete mít žlutý, tak na to kliknete. Ten server sám nikdy nevypne. Takže vám ukážu, že to je pravda, že nekecám. Abyste někteří nepsali pod videem, Míšo, to není pravda, ty si děláš srandu, to byl i prank. Tak vám ukážu, jak to bude vypadat. Vidíte? Pokud je pravda, všechno se odvěděl, like, odběr, hlavně ten odběr a nazdar.